Tohle video je nový žák ve škole. A jdeme teda na to video. Užijte si ho. Stavej, Bíku, musíme zbudit naši dcerku. Jde si ji zbudit sama. Dobře. Dcerko, vstávej, hola, hola, škola volá. Máme, ale já nechci jít do školy. Ale musíš, pojďme se nasnídat. No dobře. Už jsem tady. Co si dáš, broučku, k snídani? Já nevím, chceš bombony? Jo! Dobře, dej pro mě. Tady vám bombony zavřu. Na ceruško, tady ho máš. Děkuji, mami. Hotovo, mami. Dobře, tak pojďme do auta. Dobře. Tak pojď už. No jo. Pojďme dovnitř. Vrum, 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 vrum. Tak jdeme. Tak potěšíš se do školy? Jo, těším, mami. Dobře, tak pojď. Dobrý den. A dobrý den. To je ta nová. Můžu vám ji teda předat? Můžete. Tak tady ji máte. Tak s Bohem. Ahoj, mami. Brum, brum, brum. Tak pošť se nesi vedle Lindy. Tak tady si sedneš vedle Lindy, ano. Dobře. A budeme se už učit. Takže. Je, ahoj, kdo jsi? Já se jmenuji Linda. No, já se jmenuji... To nechme bejt, pojď. Budeme si povídat. Ale měli bychom poslouchat paní učitelku. Ale ne, neměli. Ona se bez toho obejde. No, dobře. Ale koho pak to tamhle slyším? Holky vzadu. Holky, co mi na to řeknete? Nemůžete se tady bavit. No tak, otočte se a poslouchejte výuku, co já říkám. Paní učitelko. Dobře, paní učitelko. Tak, probírali jsme o kočkách. Zrovna včera jsme probírali o kočkách. Dneska budeme probírat o havranech. Teda o psech. Dneska budeme mít test a budeme psát něco o psech. Tak vám rozdám papíry a vy budete psát. Už jsem vám rozdala papíry a teď napíšete otázky, co napíšu na tabuli. Tak a já si jdu zatím dát čajíček. Nevím otázku číslo 2.
Co jí pes? To bys měl vědět. No tak mi to řekni, granule. Dobře. Děkuju. Nevím trojku. Nevíš, to trojka? Ano. No, tak co? Trojka je prosím tě kočka. Dobře. Pes honí kočku. Jo, může honit, když jde o životné. No to může. Nemám na učení náladu, já si chci hrát. Pojdeme. Ale když jsme ve škole, tady se učíme. To je jedno, já si jdu hrát. To nemůžeš. No dobře, tak si vytáhnu noviny a budu si číst. Ne, to taky nemůžeš, časopis si vytáhnu. Ale budeš to mít celý blbě, no to je jedno. Jo. Když se paní učitelka vrátila. Hej, co to tam děláš, Lindo? Jdu se tam za tebou podívat. No, Lindo, ty si tu čteš časopis, kdy ty nevíš, že máš psát test. Dej mi ty noviny a test si vemu. Máš to za pět. Za pět? To ne. Co na to řeknou rodiče doma? Já nevím, ale rozhodně z toho nadšení nebudou. Jsem ti to říkala. Och jo. Crrr. Tak děti, to byla poslední hodina. Můžete jít domů. Jupi, jupi, jupi. A co na tu pětku řeknou moji rodiče? To nevím, ale já už jdu domů. Tak ahoj, Lindo. Se zítra. Kde může ta maminka být? Už jedu, dceruško, nastup. Dobře. O, pořádně nastup. Tak holčičko, co jsi dostala za známku? Z testu jsem dostala jedničku. No teda máš tady ten test. Tady. Děkuju. Krásný. No a víte, co dostala moje kamarádka Linda, se kterou jsem se seznámila? Ne, to nevím. Pětku. A proč pak? No, protože ona při hodině nedávala pozor a pořád se jenom něco hrála. Jo, aha, tak to jo. Tak to jí, teda... Tak to jo. Mezitím u Lindy doma. Tak holčičko, co pak si dostala za známku? No, mami, my jsme psali test. A co jsi dostala? Pětku. Jak to, že pětku? Jo, přesně tak. Máš přece samý jedničky, ne? Ano, ale tentokrát mám pětku. Máš domácí vězení. Mazej do postele. Ach jo, ta naše holka je nepoučitelná. Co asi v té hodině jenom tak může dělat, když má pořád samý pětky? To mi povídej. Druhý den. Musí zase do školy. Tak já teda jdu vzbudit. Holčička, vstávej. Je škola, halo, halo, škola volá. Pojď už. Jo, jasně, mami, ustávám. No to je dobře, pojď, jdeš, pojď na snídaní. Dobře, mami, už jsem tak nadšená. Včera jsem koupila další bonbonek, tvůj oblíbený s malinovou příchutí. O, děkuji, mami, to jsi prostě nejlepší. No, tak sedí se mnou. Tak tady máš, můžeš to zblajznout.
Áno, mami, zblajznu to. Hnedka. Už jsem to snědla. Dobře, tak pojď, škola čeká. Jo, už jdu, mami. Always. Mezitím u Lindy. Musím jít zbudit Lindu. Lindo, vstávej, hola, hola, škola čeká, pojďme jíst. Už jdu, mami, už kvačím. Na tady máš snídaní, tvůj oblíbený jahodový bombonek. A děkuju. Vladičko, doufám, že přineseš dneska lepší známku, protože tatínek se včera hrozně moc zlobil. Ano, ano, mami, určitě přinesu, určitě jo. Už jsem to snědla. Tak pojďme do školy. Jo, už jdu. Tak naskočíme do auta. Jo. A jedem. Tak ahoj, mami, ahoj. Tak já jdu. Ahoj, ahoj. Tak půjdu do školy. Je, ahoj, Lindo, co ty tady už děláš? No, co říkali rodiče na tvoji známku? Na pětku hrozný. Milí žáci, včera jsme psali test o psovi a dneska budeme psát test o chrtech. Řekneme si, co všechno víme o psech chrtech. Já, paní učitelko, já. Dobře, Belo, co o nich víš ty? No, já vím, chrti jsou sportovní psy. Hrozně moc sportují a jsou takový vychrtlí. Ano, dostáváš jedničku, přines mi žákovskou. Tady. Děkuji. Tak. No. Víme někdo něco jiného? Po hodině. Děti, máte přestávku. Jo. Já si dojdu za tou novou. Ještě jsem se s ní ani neseznámila. No, jak myslíš? Já jdu. Je, promiň, motýlku, ale nic. Ahoj, ty nová. Haló. Ahoj. Já se jmenuji Bella a jak se jmenuješ ty? Já se jmenuji, ale to neřešme. Vůbec, jaký máš rodiče? No, já vím, nechci se o tom bavit. Pojď, jdeme nikam. Já si s sebou potřebuji promluvit. Dobře. Moje rodiče jsou hrozně dobrý, protože když třeba přinesu pětku, tak se na mě ani nezlobí. Tak to máš dobrý. Jak to? Včera jsem přinesla pětku a moje rodiče se hrozně zlobili. No jo, to je pravda. To fakt vždycky přinesla. Čemu se směješ? S tebou se kamarádit nebudu. Já jsem se smála jenom tak, aby si to věděla. Tak co? Ale prosím tě, nechci se se mnou vůbec kamarádit. Aha. Jdeme si sednout, za chvilku už bude hodina. Jo, už to. Čer!
Tak, milí žáci, ještě si o chrtech povíme po hodině. Crrr! Dobře, děti, můžete už jít domů. Naschledanou. Naschle. Doma. Tati, mami, já se půjdu dřímnout. Já se taky hrnu. Já taky. Mami, tati, já se půjdu dřímnout. No dobře. Já půjdu taky. Já taky. Takže to byl konec. Doufám, že dáte nějaký like, třeba i odběr. Napíšete komentář. A ahoj!